vážení přátelé, krásně mě uvedu Michal a všichni předchozí. Já jsem byl do nedávna členem této party a 2 roky jsem se pustil na Islandu mezi Vikingy a opět velmi pomalinku přistávám do Olomouce, protože Olomouce je jak? Jak je Olomouce? Nejlíp! Ano, a díky komu? Nám. No. Díky vám a nám. Takže pomalinku se zavřeme. Jste tento člověk, je můj duchovní bratr a má krásnou košili, on taky krásnou košili, ale aby on vynikl, tak já se skrývám a já jsem ho doprovázeč a je to hlavní hvězda tohoto večera, takže Michal Kondek a ranní gymnastika. A tato píseň je určena k tomu, abyste si ji odnesli, abyste trochu aspoň na jednu písničku dávali pozor a vždycky přijde refrén, kterým jednou předzpíváme. A bude druhá šance, kdy se pak můžete přidat jakožto sbor vaší krásných ženských mužských hlasů. Takže ozvěna. A vždycky to ukážem, takhle se tam budu kejvat do toho. A vždycky se to zpívá dvakrát ten refrén, jo? Ten refrén zní... A ještě jsou tam nějaké slova v tom. Ale když ho nekliknete, tak můžete dělat lalala, jo? A píseň jí začíná ranní gymnastika. A předkl on záklon rukama píři, dech a výděch 3 a 4, nedejte na sousedu ochrápat, pěkně před přelokty na zem, ten noblek se zmizí rázem, rozpěje to na duchu i na těle. A teď vy, pěkně před přelokty na zem, ten noblek se zmizí rázem, rozpěje to na duchu i na těle. Ať vám tělo svaly hýří, před a výskok 3 a 4, nejte na sousedovo chrápání. Kdo si kdo chce, co chce říká, nejlepší je gymnastika. Tělo si pak lépe říká na rány. A ať si kdo chce, co chce říká, nejlepší je gymnastika. Tělo si pak lépe říká na rány. Pozor, teď to přijde, pobyt. Světě prý se křivit šíří, bacha na ní! 3 a 4, slabý člověk na 100% chytne ji. Jedna sprcha vodou chladnou, bacil vrchá vylich šatnou, křivka nemá vůbec žádnou naději. A jedna sprcha vodou chladnou, bacil vrchá vylich šatnou, křivka nemá vůbec žádnou naději. Jedna sloka speciálně pro vás všichni. A netvařte se jako hýři, z písní nartek 3 a 4, nenadávejte a zuby zatměte. Když se tělo leskne potem, zruční proté, mente poté, masáž to je nejlepší věc na světě. Skoro nejlepší. Když se tělo leskne potem, ručník pro té, vemte poté, masáž to je nejlepší věc na světě. A píseň finišuje. A když v samém závěru jste, běh na místě ještě zkuste, běhají tak dneska lidé nejedni. Starostek sílu vám dodá, tenhle svět, světová moda, nikdo není první ani poslední. A starostek sílu vám dodá, tenhle svět, světová moda, nikdo není první ani poslední. Outro. Hezky. Michal, hysterický. Na kameny, které jsme na Ano.